Ну, процент, абсолютно. Ne, on se neptá ani na smlouvu, ani na peníze, ani na to, kolik bude mít na hodinu, na nic. Já vím, že ne. Ale může se snad zeptat, za kolik dělá na hodinu a kde bude mít smlouvu. Teprve jí musí vytisknout. Když jsem ochutnal teď ten váš, tak jsem to zase, je to božský, hlavně mě baví, že je to vláčný, že jste nešetřil tím syrupem do té mandelky, je tam dostatek všech věcí a když to dáte do úst, tak je to úplná fantazie. Klobouk dolů Ondra, protože tohle je mistrovská práce. Děkuju moc. Děkuji. To je to první moje. Jako za týden. Už ne, nyní před nás předstoupí Terka. Já jsem se tyhle mě to nebude platné, ne? Dere. Terko, jak jste spokojená? Já jsem úplně nezvládla tu práci se spolu, ona tam teda je, ale není tam v tom stavu, v jakém by tam měla být. A hlavně jsem na druhé předělala, že to se povedlo. A ty to víš, že jde zubaři. A jste to řekl tak možný je. Hrozná škoda, že jste to brčko nezvládla dát na tady. Já jsem se držela jenom do páteřka. Že nic mu nezakázala. Já jsem mu to nezakázala. To byla přesná replika. Protože jinak to vypadá velmi dobře. Vedu, já se to nebudu. Ano, já jim. Vedu. Pane Bože, na voní to. Máme. Mora, je, mora, je. Mora, je, mora, je. Mora, je, mora, je. Dobře. Mora, já jdu. Mora. Měj na bolu, mora. Mora, mora. Mora, mora. Mora, mora. Hello. Ale to tam. Pokud by znamenala,
wanted people to see who I really am. The narrative's so out of hand about me and my family, there's just no changing it. Okay.